Spider-Man. Kdo je Spider-Man? Nejspíš to je člověk, možná muž. Kriminální, kdo jiný? Oslízlej a lepkavej cvok. Jak se něco šustne v mžiku tam? Je divný, nemám ho rád. Proč nosí masku? Co ať si skrývá? A smerukej. To je sex? Proč je na titulní straně? Je to hrdina. Ramenatej a tu pandelku. Spider-Man. V sobotu večer na Nova Cinema.